A nevypadám úplně jak blbý? Ne, je to úplně plý. Vůbec toho neměl špatný pocit. Kam mi odjíždíte? Já se v tom nemůžu moc dostávat. Musím zkontrolovat, jestli je to ukontrolený. Ježišmarja. Co jste to se mnou udělali? Jasně. Ahoj. Ahoj. Jedem. Se natáhněte, dropneme se. Jedem! Protáhněte se, nenabíráme vodu, jo? Ano, ano. A na mě se usmívejte. Dobře, crossfit! Já si nemůžu! Zvolíme, jo? Necháme to dojet! Máváme! Máváme, to je kamarád, video! Co? Strašně se nakláníte, děcka, ale na tu pravou stranu. Jdeme! My jsme strašně na tu jednu stranu nahnuti. Jedu! Pomalu. Ne. Máme blbě nějak rozloženou váhu dneska. My se okoupem. Na stranu. Dobrý. Jedem.
Crossfit a jedem. A až k bojkám plavem, jo, než někdo přestane. Za bojky. Dokud budu bubnovat, tak budete pádlovat. Tak ještě, ještě. Pojďte ještě kousek dopředu. Dobrý, dobrý. Zamávejte! Natáčím vás! Nenechme se zahambit. Jo. A i s tím, že... Ty jeden. A vy se nakloníte, děcka. Díky. Já. A, kam jdete? A co hymnu? Crossfit! Crossfit! Mě strašně horko. Parta. Vy jste krásní. A vy se strašně nakláníte. Já je dám dovnitř potom. Akorát teď, kdybyste padali, tak ať mám jako vyskočit. Tak a hodíme hezky máka, jo? Tak se srovnejte asi, ne? Srovnáme to! Připravte se! My jsme úplně někde vzadu, ale děcka. Posuňte se ještě kousek. Jsme na křiva. Všechny lodě dopředu. Jednička stop, dvojka stop, čtyři stop, pět stop, tři stop, šest stop. Všechny lodě stojí. Budeme startovat. Hop! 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 Hop!
Bože! Zrychlila jsem vám to? Vždyť vy jste pánové! Já jsem jela ale podle míry. Tak jak padlu je, tak já bouchám. Tak on jede rychle, musíte se trošku to... Druzí jsme byli. A dobře jste byli! Jo! Tak já pojedu podle Davida, jestli chcete, no. Ne, já se zkusím držet. Musíme držet prostě tempo. Já jsem bouchala tak, jak Míra pádloval. No. Ale to, tak já jedu podle toho, jak pádlují, že? Super, dobrý to bylo. Dobrý! No, to je to, co jsem říkala včera. Ale já bouchám tak, jak vy jedete. Pro všechny, všichni chceme rychle, ale už to nešlo.